Takže dámy a pánové, jsem tady s posledním příspěvkem dnešního dne a ten bude věnovaný oborovým standardům ve vztahu k péči o senescentní a památné stromy. Asi je jasné, že hlavní část této problematiky se týká standardů péče o přírodu a krajinu, které vychází pod záštitou Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky. Standardy Péče a přírodu a krajinu jsou projektem, který jsem v roce 2011 představil agentuře jako nástroj k harmonizaci a vlastně poskytnutí oborového know-how všem zájemcům péče o dřeviny rostoucí mimo les. Jedná se o projekt, který byl unikátní v rámci v podstatě celé Evropy, protože byť jednotlivé státy určitou část Problematiky Péče o dřeviny měly zajištěnou standardy, a samozřejmě v řadě z nich jsme vycházeli, například z britských standardů nebo z, z německých ZTV Bomfläge. Tak vlastně nebyla v Evropě žádná země v té době, která by měla kompletní vlastně krytí všech hlavních aktivit, které probíhají na mimolesních stromech po stránce aktuálního know-how. Do dneška jsme na, tyto, na, tento nápad poměrně hrdí a vlastně dá se říct, že jak slovenské standardy, tak polské standardy, tak v současné době vycházející vlastně evropské standardy. Tuhle aktivitu vlastně přijali jako opravdu s uznáním a řada vlastně ustanovení v těchto standardech pochází z těch našich. Standardy péče o přírodu a krajinu byly vytvářené na základě transparentního přístupu a výsledkem bylo vytvoření velmi robustní definice oborového know-how, která dokonce tedy byla uznána státní zprávou a referují na ní vlastně věstníky Ministerstva životního prostředí jako podklad pro rozhodování orgánů ochrany přírody. Takže, byť se jedná o standardy v podstatě neformální, tak jejich impact na obor je zcela zásadní. Jak víte, jsou k dispozici zdarma ke stažení na stránkách Agentury ochrany přírody a krajiny. Mimo jiné i tenhle vlastně krok zpětně ho vnímám jako naprosto geniální nápad, protože jak němečtí kolegové, tak i brčtí kolegové se setkávají s poměrně zásadními problémy, vycházejícími právě z toho, že subjekty, které se vlastně péčí o dřeviny, zabývají pouze marginálně, typicky třeba stavební firmy a podobně, tak nemají vlastně přístup k těm správným postupům, protože ty standardy jsou placené a nejsou vůbec levné a tím pádem vlastně nemají zájem na naplňování zájmu vlastně ochrany těchto, těchto, stromů. Standardy tvoří k znalostní bázi pro certifikační programy, v podstatě všechny, jak mezinárodní, tak národní. Na té národní bázi je třeba zdůraznit vlastně ten nejvýznamnější projekt certifikační a to je čtyřstupňový projekt Český certifikovaný arborista. Jedná se o oborové certifikační zkoušky, kteřím jejich držitelé dokládají kvalifikaci k určité úrovni vlastně oborového výkonu. Takže v současné době je to vlastně jediný nástroj v rámci České republiky, který můžou zadavatelé veřejných zakázek využívat k definici požadavků na kvalifikaci realizačních pracovníků. Pokud se bavíme o senescentních a památných stromech, tak je potřeba zdůraznit, že vlastně v rámci celé Evropy, tady, se teda, tady vlastně ten tok informací byl opačný z Evropy do České republiky. Je to dané situací, protože samozřejmě péče o senescentní stromy, celá filozofie, technologické spektrum zásahů, vědecký výzkum, zejména probíhal ve Švédsku, v Anglii, a dá se říct, že tyhle dvě země jsou tím centrem, vlastně které z hlediska know-how zásobuje vlastně zbytek Evropy. My jsme se připojili, už je to řádově čtyři roky zpátky, jsme se připojili do již probíhajícího projektu dvou vlastně na sebe navazujících projektů mezinárodní spolupráce. Byly to projekty VetTree a VetCert. A výsledkem vlastně je v současné době do, dopracované a vlastně v Evropě fungující, včetně české republiky, fungující schéma jak vzdělávacích, tak certifikačních aktivit, které vlastně pomáhají specialistům, kteří chtějí pečovat o senescentní a v našem kontextu o památné stromy, aby skutečně mohli deklarovat tu specifickou kvalifikaci, čili aby se nemohlo stávat to, o čem jsem vlastně mluvil v té původní přednášce, že na těch nejcennějších stromech budou aplikované technologie, které vlastně nejsou pro dané stromy vhodné a které třeba nejsou ani pořádně ověřené. Systém VECERT obsahuje jednak standardy, které směřují vlastně k náplni certifikační zkoušky, takže tam se spíše jedná o seznam materiálů, které instruují vlastně účastníky té certifikační zkoušky k tomu, aby se mohli připravit, aby věděli, kam je zaměřený vlastně ten, ta, ta filozofie té, toho zkoušení, ale obsahuje i celou řadu takzvaných fact sheets, čili doprovodných informačních listů, k jednotlivým tématům, které právě akcentují přístup k stromům senescentním a přístup vlastně ke stromům ve vazbě na zajišťování zejména jejich biologické a estetické hodnoty. Dalším vlastně aktivitou, která v té oblasti standardizace přístupů probíhá ještě stále, tak to je projekt TEST, neboli Technical Standards in Tree Work, který vlastně Česká republika vede. V současné době musím teda zdůraznit, že se jedná pravděpodobně o nejvýznamnější arboristický projekt, který v současné době v Evropě probíhá a právě tedy jsme, jsme hrdí na to, že právě Česká republika byla iniciátorem a vlastně je vedou Týmem. V současné době je uvolněný Evropský standard řezu, který představuje vlastně harmonizovaný text, na kterém se shodli zástupci 12 evropských zemí. A k němu jsou vydané národní specifika, která v případě potřeby upravují určité ustanovení pro klimatické kulturní podmínky jednotlivých zemí. To, co je na tom standardu zásadní, tak to je vlastně fakt, že kromě přístupu k Vlastně k těm standardním, standardním stromům, k těm stromům mladým středověkým, tak skutečně zahrnuje i péči o stromy veterány, o senestentní stromy, včetně speci speciálních technik a technologií, které se na těchto stromech používají. Takže se jedná o materiál, který jednoznačně je potřeba implementovat do jednotlivých národních standardů a pevně doufáme, že v brzké době se tak stane. Abyste jenom věděli, jak probíhá ten vývoj v rámci projektu TEST, tak jsou tam vlastně zahrnuté tři evropské standardy. Je to standard řezu stromu, standard bezpečnostních vazeb a stabilizačních systémů a standard výsadby stromu. Celý projekt končí příští léto, takže do té doby vlastně budou postupně uvolněné všechny texty standardů jednak veřejné oponentuře a jednak samozřejmě v, tom, v té finální podobě výsledného textu. Možná tady můžu využít eh, tohle platformu k tomu, abych eh, vám oznámil velmi pozitivní zprávu, že jsme byli úspěšní při žádosti o další evropský standard, který bude probíhat vlastně od konce roku 221 a bude probíhat další tři roky a jmenuje se ECOST neboli European Consulting Agricultural Standards a bude vlastně zahrnovat eh, tři. Texty standardů vztahujících se ke konzultační arboristice. Takže posuzování stromů, oceňování stromů a ochranu stromů při činnosti. Práce na tomto standardu budou zahájené na začátku příštího roku. Informace o těchto standardech postupně publikujeme na stránkách našeho newsletteru, takže na stránkách Arboristická akademie CZ v sekci Novinky si můžete jednak stahovat samozřejmě jednotlivá čísla a jednak se přihlásit k odběru. V následujícím čísle v listopadovém tam najdete mimo jiné celý text Evropského standardu řezu, zatím tedy v angličtině překládanou verzi připravujeme. Předtím, než se rozloučím, tak bych vás ještě rád informoval o aktuální situaci ve vývoji oborových standardů, která není z našeho pohledu příliš pozitivní. Při vytváření nové verze standardu A02002 řez stromů a E02005 péče o stromy jako o biotop vzácných organismů, došlo k tomu, že oborová diskuze nebyla příliš zvládnutá a k uvolňování do oponenturního řízení jsou pouštěné texty, ze kterými se část vývojové kolektivu není schopná stotožnit. Takže já jako zástupce Arboristické akademie v vývojovém týmu standardu řezu stromů a kolegyně Vojáčková v standardu péče o stromy jako o biotop zvláštních organismů jsme vývojový kolektiv opustili z důvodu toho, že se nestotožňujeme ze stávající úrovní diskuze a s výsledným textem, který je připravený k opublikování. Takže přeju tímto pracovníkům AOP aby našli způsob, jak vést odbornou diskuzi na daná témata a aby hlavně našli způsob, jak se zbavit tendenčních postupů a aby náš obor byli schopní zásobovat konzistentní a skutečně ověřenou řadou definice oborového know-how. Děkuji za pozornost.